Tento krátký film mapuje chování jednoho páru motáka při hnízdění. Aby nedocházelo ke škodlivému zásahu do jeho přirozeného vývoje a průběhu hnízdění, umístili jsme dálkově ovládané monitorovací zařízení v bezpečné vzdálenosti od hnízda, ještě před samotným zahnízděním. Toto zařízení je napájeno solárním panelem. Sledovaný pár motáků využil staré labutí hnízdo, kde samice snesla začátkem května postupně 6 bělavých vajec. Moták pochop je poněkud menší a štíhlejší než káně lesní. V minulosti též pochop rákosní, protože převážně hnízdí poblíž vodních ploch v rákosovém porostu, nebo také na slehlém rákosu těsně nad vodní hladinou. Samice, která je u dravců vždy větší, je barevně odlišná od samce. Hlavní znak je žlutobílá čepička, zbytek těla je hnědý. Samice je světlejší, také hnědý v několika odstínech, se šedým rejdem a s černými špičkami na křídlech. Oba mají temně rezavé břicho a nohavičky na dlouhých žlutých nohou. Na vejcích sedí vždy jenom samice. Ta je zahřívá po dobu asi jednoho měsíce. Jak je vidět, samice je na hnízdě aktivní i v noci. Vejce často převrací a přerovnává, aby byla všechna stejnoměrně zahřívána. Samec zde očividně nabádá samici, aby se zvedla. Jako by chtěl zkontrolovat, zda jsou vejce v pořádku. Následně to vypadá, že láká samici, aby s ním z nějakého důvodu odletěla. Pevné a prostorné hnízdo samice neustále navyšuje a upravuje. Hnízdní jamka,
hluboká 10 až 15 cm, je vyslaná jemnějším rostlinným materiálem. Všimli jste si? 7. června na večer se na záběrech objevilo první mládě. Samice stará o potravu, jak pro samici, tak později i pro mláďata, která ale krmí pouze samice. Samec krmit neumí a ulovenou kořist pokládá do hnízda. I když je mládě malé a vylíhlo se teprve jedno, odletá i samice z hnízda také lovit potravu, nebo samci naproti, kde od něho přebírá ulovenou potravu v letu. V nepřítomnosti samice občas vidíme, že se na hnízdě zdržuje samec. Zřejmě hlídá, aby hnízdu nevybrali sojky nebo jiní predátoři. Jak již bylo řečeno, samec krmení jen nosí, krmit neumí. Při úhynu samice mládě v raném věku uhyne hlady, byť okolo něj bude spousta krmení.
obvyklém čase inkubace se našemu páru vylíhlo z 6 vajec bohužel pouze jedno mládě. Při pozdější kontrole a zároveň okroužkování zjišťujeme, že 4 vejce nebyla vůbec oplozená a jedno mládě uhynulo ve vejci. Takto se zřejmě projevují důsledky nešetrného používání chemie a dalších škodlivých činností v zemědělské výrobě. To má vliv na nedostatek obvyklé potravy dravých ptáků a následně na jejich sníženou plodnost. Sledované mládě je samo, tudíž nemusí bojovat o krmení s ostatními sourozenci a roste proto mnohem rychleji. Krmení již nosí oba rodiče, samice, i když mládě již samo žere, ho stále dokrmuje. Dle literatury tento dravec loví hlavně drobné hlodavce, ale i malé ptáky, obojživelníky, plazy, hmyz a sem tam nepohrne ani leklou rybou. V našem sledování je to zřejmě jenom hraboš polní. Jinou donesenou potravu jsme v záběrech nepozorovali. Varovný křik odletajícího samce zřejmě upozornil mládě na nebezpečí a to se okamžitě snažilo ukrýt v rákosí. Když mládě dostatečně zesílí, zbaví se většiny ochmíření a doroste mu peří, začne pilně trénovat na první let.
Nejprve je to jen mávání na místě pevně se držíce hnízda, pak začne poskakovat na okolní rákosí. I když se mládě už krmí samo, samice ho stále přikrmuje, často i po vylétnutí z hnízda. Mladí motáci jsou u obou pohlaví celý tmavě hnědí, ještě tmavší než samice. Na hlavě mají také světlou čepičku. Až později v dospělosti se přepeřením vybarví do typického zbarvení dle pohlaví. Mladého v noci vyrušil nějaký vetřelec, zřejmě vodní myš, okamžitě zaujal bojovou pozici, udělal se větší, aby vetřelce zahnal. Moták to má složitější v tom, že musí vyletět nahoru a opravdu makat, aby překonal výšku rákosí. I ve 3 hodiny ráno je mladý moták aktivní, ale nakonec usne. Náhodně se nám povedlo mezerou v rákosí vyfotografovat, jak mládě vylétlo na kůl z fotopastí a následně jsme viděli, jak odlétlo na blízký strom. Byl to zřejmě jeho první zkušební let, zhruba 6 týdnů po vylíhnutí. A byli jsme rádi, že se nám ho podařilo zachytit. Mládě potom nějaký čas poletuje po okolí a vrací se do hnízda, kde i nocuje. To už je ale jiná kapitola jeho života. Již koncem srpna začínají tito krásní dravci opouštět hnízdiště a odlétají na zimoviště do jižní Evropy a Afriky. Přejme jim šťastnou cestu a bezpečný návrat k nám.